Okay. Linda, it was good. It was good, but more expressions, okay? Le expression, okay? Co to má znamenat tady tohle? Co to je? Hele, chlebe, ty vole! Vážení televizní diváci, věnujte prosím pozornost důležitému sdělení. V našem vysílání došlo k záměně komplex za reflex. Proto si prosím na vašich obrazovkách zaměňte reflex za komplex ve všech uvedených termínech. Děkujeme vám za pozornost.